Jsme v Kodani a jdem se inspirovat. Stejně jako v Praze, i tady v Kodani mají předradnicí náměstí, jenomže tady neslouží jako parkoviště. How do you ensure housing for people who are not rich enough but also not poor enough to fall into the social system? Well, we have this middle thing, kind of collective housing, and it's run by some non-governmental organizations where every rent that is paid by the renters goes into reinvestment to building and buying new affordable housing. And they have very specific rules for not charging too much, because it's really important that this housing is affordable. And how do you deal with corruption here in Copenhagen? We try to make it more easy to be a whistleblower, because we know that it can be really hard to tell something about how the municipality is maybe doing something that's not legal or something that's not okay. So we made this online form that you can anonymously tip through. We actually made this council that has to look at everything that the whistleblower thing gives in. Teď jsme v jednací místnosti zastupitelstva Kodaně. Tyhle dva konektory má na svém stolku každý zastupitel. Jeden je pro tablet, druhý je pro mobil, který má každý zastupitel. A to proto, aby tisky nemusely být na papíře, ale pouze v elektronické podobě. Takže úřad bez papírů je zjevně možný. Mariánskému náměstí před magistrátem se někdy přezdívá mafiánské náměstí a tohle chceme změnit. Zavedeme transparentní účty města a zrušíme praxi politických trafik. Jsme na prahu změny.